zapomenutý box z minulého breaku, takže jsem teda zapomněl objednat do toho breaku. A čeká nás v něm 6 balíčků po 5 kartách, je to taková rychlovka opět. Ale v každém balíčku by nás měl čekat podpis nebo memorabilia karta a rotičko nebo paralelka. Balíčky tady máme takové krásně nalazení. A jdeme s chutí do toho. Karty jsou to teda fakt pěkný. Tady Danny Amendola na řadovce. Zadu vypadají karty takhle. Jako druhý je tu Aaron Rodgers pro Packers a to je podle mě paralelní verze red, ale asi teda bez limitu, nevidím limit. První jerseyka pro Chargers, Philip Rivers. A Chargers. A Matez Blahuta teda. Takže gratulka. Limitovaná 254 z 299. Len Dawson pro Chiefs, Thanksgiving. A Brandon Marshall pro Delfíny. Michael Vick pro Falcons. Chris Johnson Titans. Philip Rivers na řadovce. Sam Bradford Totally Blue pro Rams. Tahle už je číslo na 81 z 99. Jerzinka pro Saints. Robert Mečen. Limit 140 z 299. Tak je to ta základní jerzinka. Fred Morris. Freshman Phenoms Ryan Nesip pro Giants. Další jerseyka je pro New York Jets a je to Santonio Holmes Stitches in Time. Limit 155 z 299. Don Mayer a Walter Payton pro Bears. Zatím teda jenom sami ty základní jerseyky. Tady je Russell Wilson. Tady to vypadá kartonek. Freshman Phenom, Stephen Taylor. A
Tady bude teda asi podpis. A je to... Pro Eagles. Eagle Wolf. Freshman Phenoms. Podpisovka. Limit 207 499. Takže gratulace Eagles k prvnímu hitu. Clyde Turner. A Red Grange. Ryan Tannehill. Freshman Phenoms. Bailey pro Rams. A tady máme nějakou větší jerzinku. I s podpisem. To Freshman Fabric. Ryan Nesip pro Giants. Limit 187 z 299. Takže gratulka Giants. Barry Sanders a Larry Conka. A poslední peklík. Ray Rice. Freshman Phenoms. Mike Glennon. Pro Buccaneers. A je to zase ta red verze. Bez limitu teda. A tady máme Redemption kartu. Je to Danny Amendola. Totally Green Signatures. Jestli je to green verze, tak to by mi mohlo mít slušný limit teda. A pokud se nepletu, tak Danny Amendola je pro Patriots. Takže gratulace Patriotům. Nevím, u hokejových karet je většinou ta green pětková. Ještě se podívám. Danny White pro Cowboys a Brad Ferry pro Packers. Takže to byla rychlovka, tady na to se ještě kouknu. A pustíme se za chvíli do toho maratonu těch skóreček.